Centrální slunce galaxie o budoucnosti lidstva 1.10.2019 Původ člověka Zdravím, jsem centrální slunce galaxie. Chtěl bych mluvit o těch civilizacích galaxie, se kterými mají lidé nejbližší spojení. Mezi tyto civilizace patří Orionané a Plejáďané, kteří jsou přímými předky člověka. Tvoří asi polovinu lidské DNA. Zbývající geny jsou z mnoha jiných civilizací a u různých lidí se velmi liší. Orion a plejácká DNA je určitá matrice lidského genomu vytvářená po mnoho inkarnací. Podle obecně přijímaného přístupu nemá genotyp bytosti žádnou souvislost s jejími minulými inkarnacemi. Na druhou stranu moderní věda nevysvětluje, odkud pochází mnoho emocionálních vlastností lidí a jejich vynikajících schopností. Předpokládá se, že takové geny se objevily u vzdálených předků a nebyly aktivní po mnoho generací. Ve skutečnosti je nositelem lidských schopností energetické tělo, které ve své struktuře zaznamenává vibrace charakteristické pro svého vlastníka v každé inkarnaci. Jakákoliv kvalita člověka je založena na určitém emocionálním stavu. Pokud se naučí držet tuto emoci, je schopen zlepšit odpovídající schopnost pokud se člověk v jedné z inkarnací vyznačoval pozoruhodnou silou, cítil moc, kterou jeho fyzické tělo vládlo. Ačkoliv se tato kvalita mohla rozvíjet tvrdým tréninkem, impulzem k této emoci byla podpora sportovce ostatními. Na začátku se cítilo silné energetické tělo, pak inspirovalo tento pocit ve fyzické skořápce a to pomohlo materializaci. Pro mnoho sportovců je jedním z hlavních nástrojů k dosažení cíle sebevědomí. Pokud se o jeho věrohodnosti musí přesvědčovat, prohraje. Pro aktivaci jakékoliv kvality má smysl používat emocionální sféru, spojit kvalitu s pocity podpory. Naše mysl je zdrojem pochybností, její činnost je založena na programech, které blokují téměř jakýkoliv výsledek. Právě to jsou programy, které podporují globální separaci, vytvářejí bariéru mezi člověkem a jeho snem. Účelem tohoto omezení je zefektivnit procesy na Zemi a v celé galaxii. V systému, který podporuje tento trend, se žádná iniciativa nemůže vymknout kontrole. Pokud má systém zájem získat výsledek nějakým směrem, odstraní bariéru mezi tvorem a jeho cílem, jeho životní energie začne tento úspěch podporovat. Podmínky, ve kterých se nacházíme, lze přirovnat k velké kleci. Jakékoliv významné změny jsou způsobeny otevřením jedné z mříží našeho společného žaláře, což umožňuje obyvatelům dvou buněk vzájemnou interakci. Podvědomě každý z nás tuto realitu vždy cítil, ale nemohl se s tím vyrovnat. Zvláštnost lidí spočívá v tom, že v takových podmínkách během svých inkarnací našli mnoho triků, které umožňovaly jednat. I přes zákazy. Právě tato touha vystavila lidský genom odpovídajícím způsobem a zapisovala do něj ty geny, které umožňují, aby byl člověk soběstačný a svobodný. Impuls pro vznik lidské rasy byl vytvořen dlouho před existencí naší galaxie a spočíval v nesouhlasu s obecně přijímaným rámcem. Většina obyvatel našeho vesmíru cítí tlak průměrujících podmínek, které blokují jakékoliv nestandardní projevy. Na horních úrovních je tlak tohoto společného pole méně znatelný, protože energetické tělo obyvatel tohoto prostředí má nízkou hustotu. Aby byly vidět rozpory, musí se duchovní bytosti pečlivě dívat na nižší úrovně. Procesy na nižších úrovních jsou charakterizovány vysokou hustotou a intenzitou. Taková existence doslova vybízí herce, aby vyvodil závěry vedoucí k opravě chyb. I přesto, že fyzické bytosti žijící níže mohou tyto nedostatky cítit, nemohou je o své vůli odstranit. Podobná rozhodnutí se přijímají na vyšších úrovních, kde se vytvářely myšlenky, které vedly k hmotným procesům. Plný smysl hmotného života se projevuje při spojení mezi nižší a vyšší úrovní. Jeli duchovní bytost spojena svým vnímáním s fyzickou realitou, pod lupou pozoruje i nejmenší nedostatky ve svém energetickém těle. Emocionální obal každého představitele hierarchie se stává ze skořápek obyvatel nižších úrovní obývajících oblast vesmíru, v níž má tato entita své úkoly. Naše galaxie byla vytvořena zejména komunitou duchovních entit souvisejících se sedmou, osmou a devátou úrovní. Na deváté úrovni jsou spolutvůrci, jejich úlohou je vytvářet myšlenkové formy, díky nimž mnoho z nich vytvořilo v hmotné podobě mléčnou dráhu. Každá taková myšlenková forma je pokračováním emocionálního těla spolutvůrce. Archandělé se specializují na vytváření materializujících impulzů. Každá myšlenková forma, která jimi byla předána spolutvůrci, obsahuje vhodný fyzický design. Jsem jedním z archandělů, který kdysi stál na počátku naší galaxie. Může se zdát divné, proč jsem zaujal ústřední postavení mezi ostatními duchovními entitami, když byl projekt Mléčná dráha? Iniciován z úrovně spolutvůrců. Z mého pohledu není klíčem samotná myšlenka, ale kvalita jejího provedení. Každá myšlenka přenášená z vyšších úrovní obsahuje cenné jádro, ale protože zástupci hierarchie zapojení do formulace myšlenek nevždy vidí detaily fyzické existence, je čistá podstata původních myšlenkových forem zkreslena. Principy jsou formulovány na úrovni archandělů. Každá myšlenková forma dostane energetický obal, a tyto obaly jsou tělem archandělů. Energetická schránka každého z nich se stává ze skořápek ideí, k jejichž materializaci přispěl. Poté, co jsem zaujal ústřední místo v naší galaxii, určil jsem svůj další vývoj, který mi umožnil proskoumat většinu myšlenek. Které spoluřešitelé chtěli v tomto prostoru realizovat? Zřejmě jsem považován za nejaktivnějšího archanděla mezi těmi, kdo podporují mléčnou dráhu. Na druhou stranu, doba mé největší aktivity odpovídá první fázi existence galaxie, když byla položena její struktura. Nyní je struktura vytvořena, takže jsem prakticky neaktivní, což je v rozporu s mými životními hodnotami. V současné době existuje v galaxii velké množství dalších archandělů, kteří jsou aktivnější než já. Takové duchovní entity zpravidla působí na stupnici jednotlivých hvězdokup, které se odlišují svým krátkým životem. Tyto zóny galaxie se vyznačují velkým množstvím vitální energie, projevující se v rychlých procesech, doprovázejících tvorbu nových nebeských těles nebo jejich ničení. Ve skutečnosti jsou tyto sektory galaxie prostorem pro experimentování a lze zkoumat jak syntézu, tak rozklad. Takové hvězdokupy lze považovat za továrnu na vytváření mladých civilizací. Některé z těchto ras zemřou dříve, než dosáhnou svého vrcholu. Důvodem je extrémně rychlý oběh hmoty v těchto zónách. Na druhé straně takové rasy mají hojnost životně důležitých zdrojů a jsou schopny dosáhnout působivých výsledků v krátkém čase. Některá z civilizací může vzniknout vedle horké hvězdy, jejíž rudé tělo se stane pro své děti zdrojem neomezené energie. Hmotná stvoření, žijící v blízkosti tohoto kosmického objektu, budou mít tak vysokou úroveň vitální energie, že se prakticky nebudou schopni zastavit. Každou akci takové bytosti lze přirovnat k životu naplno. Jakmile tato bytost splní požadované, bude chtít své tělo úplně transformovat, protože předchozí zkušenost ho už nezajímá. Tento postoj lze přirovnat k temperamentu jižních lidí, který se vyznačuje neklidem a vášní. Tito lidé mají velmi blízký vztah ke slunci, což jim dává mimořádnou touhu jednat. Pokud by to bylo možné, vyvíjel by se jižní člověk jako mladé rasy galaxie. Každý den umíral a byl znovu zrozen. Projevuje se to v horkých pocitech Jižanů, do každé zkušenosti jdou naplno. Pro tyto lidi je jejich nálada odděleným životem. I když po rozptýlení emocí zůstává fyzické tělo stejné, energetické tělo začne žít s jinými pocity. Energetický plášť si pamatuje předchozí stav, ale začíná nový proces. Podobný přechod do nového stavu nastane, když se člověk reinkarnuje. Emoce doprovázející osobu v minulém životě jdou do hlubších vrstev energetického obalu. Povrch emocionálního těla dostane novou vrstvu. Jejíž vibrace odpovídají těm schopnostem, které jsou v nové inkarnaci významné. Z tohoto úhlu pohledu je senzibilita lidí na jihu pozitivním rysem a je odrazem jejich vědomí. Člověk se plně vzdává svých zkušeností a více se spojí se svým energetickým tělem. Propojení všeho s emocionálním stavem přispívá k úplnému zapamatování. Díky tomu lze nový proces zahájit efektivněji a pozornost věnovat požadovaným aktivitám. Energetické tělo člověka, který si neuvědomuje své emoce, působí úplně jinak. Často nedokáže opustit život předchozích emocí, takže vibrace nejdou do hloubky, ale zůstávají na povrchu. Ukazuje se, že takové emocionální tělo působí pouze na povrchní část své bytosti a většina objemu zůstává nevyužitá. Důsledkem je nízká intenzita emocí, protože každému stavu je přidělena jen malá část povrchu energetického těla. Většina jejich těla je plná sekundárních pocitů souvisejících s minulými událostmi, které nedokázali pustit. Na druhé straně se taková šířka emocionálních spojení může stát cností. Často se projevuje v mírném temperamentu, zatímco emoční stav je velmi hluboký, protože člověk zůstává strážcem všech vibrací, které k němu v průběhu života přišly. Jižní lidé si také zachovávají všechny dojmy, které prožili, ale kvůli úplnému ponoření se do každé nové situace jsou nuceni vytlačit staré emoce hluboko dovnitř, kde se obvykle stanou nepřístupnými. V chování různých lidí lze tedy rozlišovat dva typické znaky, které lze podmíněně nazvat jižní a severní. Oba typy lidí se vyznačují širokou paletou a hloubkou emocí, ale energetický potenciál projevují různými způsoby. Severní člověk může zůstat netečný, což mu umožňuje uvažovat o tom, co se děje, a jemně se spojit s vnějším světem. Pozoruje sebe a ostatní. Jižan nemůže zůstat v klidu a jeho životní zkušenost je získávána přímou akcí stav severního člověka postupně zraje po celý život jako ovoce, zvyklé ocenit každý paprsek slunce. Životní cesta jižního člověka je charakterizována velkým počtem zvratů. Některé fáze lze žít v neobvykle vysokých vibracích, jindy může dojít k depresi. Ke konci života jižní člověk zpomaluje tempo svého vývoje, což přispívá ke sjednocení různých stavů a povědomí o tom, co se stalo. Severní obyvatelé mohou být označeni jako pozorovatelé a jižní obyvatelé se nazývají činovníci. Ve skutečnosti každý člověk hraje obě životně důležité role a střídá je po celý život. V ideálním případě by obě tyto klíčové životní pozice byly implementovány současně. Schopnost pozorovat je klíčem k uvědomění, bez kterého mohou být aktivní činy zbytečné a způsobovat zklamání. Rozjímání bez schopností jednat je také zbytečné, protože bytost vidí skutečný průběh událostí, ale nemůže je libovolně změnit. Lidská podstata spočívá v harmonické kombinaci obou základních vlastností a v tom každý z vás během mistrovství mnoha inkarnací získal mistrovství. Povaha severních a jižních lidí jsou určité extrémy, které se v životě konkrétní osoby pozorují jen zřídka, ale tato klasifikace jasně ukazuje spojení lidí s ostatními obyvateli naší galaxie. Z tohoto pohledu jsou orioněné postavami s vášnivým temperamentem, plejáďané raději uvažují a kombinují různé vibrace do jednoho nejhlubšího stavu. Mezi oběma rasami jsou samozřejmě velmi rozdílní zástupci, ale mluvíme o genech těchto civilizací, které určují specifika každé z nich. Na jedné straně jsou geny zdrojem příležitostí, protože každý gen je základem určité kvality. Na druhé straně je genotyp souborem omezení, protože se projevuje jasně definovaným způsobem. Při absenci genu by samoenergetické tělo rozhodovalo, které vibrace se projeví a generovalo by jakékoliv frekvence. Každý gen je samostatný rezonátor zabudovaný do energetické obálky a zesiluje jemu odpovídající vlny. Pokud se schopnosti genu shodují s potřebami bytosti, podporují se. Jinak gen zajišťuje kontrolu a podněcuje svého majitele k pro něj nežádoucím činnostem. Plejádské a orionské civilizace existují již miliardy let a patří k nejstarším v naší galaxii. Během jejich oddělené existence Plejáděné a Orioněné studovali své schopnosti a cítili jak své silné stránky, tak i omezení. Každá z těchto civilizací potřebovala rozšíření spektra svých genů, aby se posunula do nové fáze svého vývoje. Za tímto účelem se Plejáďané a Orionané rozhodli spojit své síly a dát vznik nové rase, která si začala říkat lidé. Před provedením takového kroku představitelé každé rasy zvážili rozpory, které existovaly a chtěli je vyřešit. Touhu jít nad rámec obvyklých zásad, která tlačila na Plejáďany a Orioňany, lze nazvat skutečným člověkem. Tuto touhu nemohli realizovat individuálně, ale dala o sobě vědět na kolektivní úrovni. Proto se v průběhu dalšího vývoje tyto rasy protínaly. Procesy, které určují vývoj Plejáďanů a Orionianů, jsou na sedmé úrovni, její zástupci jsou učiteli. Úkolem učitelů je obecně formulovat plán rozvoje různých civilizací. Tělo každého učitele se stává z energeticko-informačních struktur jevů, které spouští pozemská civilizace má své vlastní mistry, z nichž každý vytváří impulzy pro určité společenské a přírodní procesy. Každý proces je studie, která studuje jednu z ideí spolutvůrců realizovaných v naší galaxii. Archandělé formulují principy, přičemž zohledňují, které myšlenky lze stělesnit ve fyzické podobě. Učitel se při své práci opírá o podstatu myšlenkových forem, kterého spojují s úrovní spolutvůrců a řídí se pravidly vytvořenými archanděly. Cílem učitele je najít nejvhodnější formu pro myšlenku, která umožní, aby se její energetický obsah projevil. Ve skutečnosti jsou zakladateli emocionálního základu myšlenkových forem vztahujících se k naší galaxii, spolutvořitelé. Archandělé vytvářejí stavební materiál, z něhož lze nápady vymodelovat. Stavební materiál je informační struktura, která k emoční vibraci každé myšlenky vytvoří vnější obraz a ten je odeslán do svého prostředí. Zároveň archandělé nevytvářejí jen hmotu, určují i formu typových struktur, z nichž může být jakýkoliv proces vytvořen. Úkol každého učitele je velmi zodpovědný a kreativní. Vybírají pro ideu nejvhodnější prvky a jejich nejharmoničtější spojení. Hodně však záleží na zadáních, které je mistr nucen dodržovat. Zadání jsou z pravidla velmi úzké a omezují soubor částí, z nichž lze stavět hmotné procesy. Zde můžete použít paralelu s geny. Každý je jedním z oprávnění, které se určitým způsobem projevuje. Současně lze geny považovat za úkoly, které spočívají v aplikaci vzorců genů. Pokud chce systém někoho nasměrovat k implementaci konkrétního úkolu, stačí co nejvíce zúžit množinu dostupných genů. Systém používá tuto techniku nejen ve vztahu k obyvatelům nižších úrovní, podobně buduje činnost duchovních entit. Aby bylo učitelovo jednání předvídatelné, systém může omezit soubor zásad pro budování procesů jako nástroj pro zúžení možností, systém využívá své energetické pole, pod jehož tlakem se pozornost duchovní podstaty postupně soustředuje na jasně definovaný soubor možností. Podobný účinek je vyvolán vibracemi nedůvěry, pod vlivem kterých zástupci hierarchie začíná pochybovat o vhodnosti metod a je nucen používat pouze ty, které dávají stoprocentní výsledek. Učitelé podporující mléčnou dráhu jsou pod tímto vlivem celou svou existenci a galaktické pole určovalo jejich úzkou specializaci. V prvních fázích vývoje galaxie měli učitelé příležitosti změnit své úkoly a každý mohl podpořit téměř jakoukoliv existující civilizaci. Postupně se mnozí z nich naplnili pochybnostmi o potřebě takové šířky vnímání a ponořili se do procesů provázejících vývoj jedné z civilizací. Je zatím upřímná touha stát se mistrem ve svých činnostech. Prvotní impuls pro zúžení možností byl vytvořen nízkými vibracemi strachu z chyby. Učitelé sami na sebe uvalili omezení, pokud by chtěli, mají volnost při výběru civilizací, se kterými se kontaktují. Ale vibrace strachu a pochybností, kterým je živý pole systému, způsobili, že svobodná existence byla nepohodlná. Zástupci sedmé úrovně se rozhodli skrýt, uzavřeli se před světem konkrétních problémů. Aktivita každého z nich, jeho osobní prostor, se stal mnohem primitivnější než jeho původní schopnosti. Vypadá jako těsný žalář. Takto omezený prostor vyvolává iluzi bezpečnosti, protože jeho obyvatel je zbaven odpovědnosti a může si odpustit mnoho chyb. Na druhé straně, nemůže učitel ukázat svůj tvůrčí potenciál a své aktivity musí založit na malém počtu šablon. Každý mistr to podvědomně chápe, ale vybudovaná kapsle mu neumožňuje rozšířit jeho vnímání. Někteří zástupci sedmé úrovně se s realitou své existence smířili, jiní se snaží spojit úsilí a dosáhnout větší svobody v akci. Obecně je většina učitelů naší galaxie sjednocena v různých komunitách a každá podporuje svou vlastní civilizaci. Takový princip sjednocení však nevede k rozšíření příležitostí, protože soubor schopností mistrů spojených s rasou je stejného typu. Osvobození může přijít se spoluprací učitelů z různých komunit. Takový krok učinili mistři podporující Plejáďany a Orioňany a vedlo to ke vzniku lidí. V plánu archandělů nebyl podobný scénář uveden a nebyl systémem podporován. Setkání dvou civilizací bylo vnímáno jako selhání v jejich vývoji. Jedna z plebejských skupin cestujících po rozlehlé galaxii přistála na neobývané planetě po vývoji této planety Plejáďané a Orioňané smíchali geny do těl obyvatel této planety. Ve skutečnosti chtěli Orioňané pomoci Plejáďanům, ale jejich neochvějná touha jednat potlačila vůli Plejáďanů, kteří s nimi přišli do styku. Podobně bylo mnoho válek probíhajících na Zemi, často iniciováno jižními a temperamentními lidmi. Skutečným úmyslem Jižanů však bylo šířit své emoce širším způsobem, protože jejich území bylo extrémně přeplněné. V nejlepším případě jižní obyvatelé mohli najít společný bod se severními obyvateli, usnadnit výměnu zkušeností a tradic a umožnit jim přemístění. Překážkou rozvoje se vždy stala teritoriální otázka. Podle níž se každé stvoření snaží rozšířit prostor svého života rozvojem prostoru jiných lidí. Základem této touhy je touha uniknout přísným omezením systému. Protože se systém snaží udržet svou kontrolu, předal svým vykonavatelům šablonu, která dává iluzi osvobození. Jakékoliv vojenské akce jsou naplněny duchem svobody, imaginární osvobození se objevuje v jakémkoliv sporu a při jiném pohledu proti strany. Obecně zkreslení vytvořené systémem vyvolává dojem, že rozšíření hranic je možné pouze uchvácením sousedních buněk. Učitelé, kteří podporovali orionskou civilizaci, se upřímně chtěli sjednotit s plejáďany, ale neměli harmonické metody, jak přiblížit svou rasu jiným a museli zahájit převzetí. Totéž cítili samotní orionané, kteří se rozhodli přistát na planetě obývané plejáďany, aby zahájili spolupráci. Porušením plejáckého osobního prostoru však orionané vyvolali konflikt. Nedostatkem plejáďanů byl nadměrný strach z jakéhokoliv nového kontaktu nebo události, která narušila jejich obvyklý způsob života. Na hluboké úrovni plejáďané toužili po změně a Orioniany doslova přitáhli do pole své planety, na vnější úrovni jim odporovali. Stejně jako v mnoha jiných případech zafungoval separační program, který ovládal Orionany. Tento scénář se projevil v tom, že Orionané, vedení svou zvědavostí a nadšením pro všechno nové, snadno překonali hranici, která je dělila od plejáďanů. Po přistání na této planetě nebyli Orionané okamžitě odmítnuti. Důvodem smíšených pocitů plejáďanů ve vztahu k cizím hostům je jejich přirozená zvědavost. Po několik desetiletí plejáďané a orioňané žili vedle sebe a vyměňovali si zkušenosti, během nichž se objevilo mnoho společných rodin, ve kterých byly geny sjednoceny. Emocionální vzestup obou ras Nedovolil systému blokovat jejich spojení. Toto období bylo oteplením ve vývoji obou civilizací. Když si zástupci obou civilizací zvykli na možnost komunikace, znovu nastoupily separační programy a začaly vyvolávat konflikty. Pod vlivem nízkých vibrací začaly být rozdíly mezi Orionianem a Plejáďanem vnímány jako nevýhoda. Na teritoriální bázi došlo k přesídlení a Orionané začaly žít ve svých koloniích. Aktivní životní nastavení obyvatel Orionu vedlo k tomu, že postupně začali rozšiřovat své osídlení. Plejáďané s rozšiřováním jejich nedávných přátel nesouhlasili a zahájili ozbrojenou konfrontaci. Během války byly obyvatelé planety rozděleni do tří světových komunit – plejáďané, orioňané a míšenci. Smíšená rasa následně dala vznik lidem spolu s čistými orioňany, byla vystěhována z planety a pocítila, že kontakt s původními obyvateli je nežádoucí. V průběhu dalších putování sluneční soustavu osídlili humanoidi, kteří měli sjednocené geny a vytvořili řadu civilizací, které žily na planetách pozemské skupiny. Na tomto příkladu lze vysledovat mnoho trendů, které provází fenomén člověka. Člověk je ten, kdo má principiálně touhu projevit svou vnitřní podstatu. Podle současných principů to znamená rigiditu a násilný způsob, jak dosáhnout cílu. Toto hledisko je však jednou z deformací vytvořených systémem k blokování prvotních schopností člověka. Ve svém nejlepším vyjádření je integrita vnitřní čistotou, která je klíčem k uvědomění při rozhodování a nedovoluje chyby, které vedou ke zúžení vnímání. Lidstvo je hmotným tělem pro ty duchovní entity, které v sobě našly sílu, aby se neodvrátili od reality a drželi se těch strategií, které ponechávají možnost tvůrčí seberealizace. Kreativní přístup znamená svobodné sebevyjádření a zdrojem spontánních rozhodnutí je energetické tělo, které v tuto chvíli působí mimo genetické programy. Učitelé, kteří přispěli ke zmatku Orionianů a Plejáďanů, chtěli spojit dva klíčové protiklady a vyvolat zlom na úrovni genotypu nové rasy. Tento zlom se často projevuje u mnoha lidí a v aktivaci dominance kteréhokoliv z genů zděděných od Plejáďanů, Orionianů nebo jiné rasy, se kterou člověk integroval v minulých inkarnacích. Navíc může být gen vytvořen Samotnou osobou dlouhodobým pobytem v určitém stavu v některém z minulých životů. Při používání určité kvality po významnou dobu energetické tělo může vytvořit program, který posiluje odpovídající schopnosti. V současné inkarnaci může dojít k aktivaci takového genu, k čemuž přispěje impuls energetického obalu. Během přechodného času zažije energetické tělo, Každého člověka nárůst síly, takže bude velmi častá náhlá aktivace. Ale protože gen, který umožňuje člověku získat vzácnou schopnost, neodpovídá standardním schopnostem těla, může k jeho projevu dojít pouze významnou restrukturalizací fyziologických procesů. Navenek to lze vyjádřit mutacemi, které se projeví u dětí. Restrukturalizace dospělých může být spojena s onemocněním, po kterém bude mít lidské tělo úplně jiné parametry. Z obecně přijímané pozice vede nemoc ke ztrátě životních příležitostí, může ale být způsobem vnitřní transformace. Restrukturalizace těla může nastat zastavením mnoha životních procesů, jako je trávení, spánek, fyzická a sexuální aktivita. Energetické tělo potřebuje oslabit nejsilnější programy, které dříve živilo. Navenek to může být vyjádřeno ztrátou chuti k jídlu a spánku, touhy po pohybu a vášně. Tyto příznaky jsou standardními příznaky nemoci, takže mnoho lidí může negativně reagovat na začátek jejich transformace a blokovat toky vitální energie, které změnili směr. V důsledku toho nové kanály nebudou realizovány a staré již budou přerušeny. Člověk zablokuje svou přeměnu na půli cesty jako opuštěná stavba. Stavitel bude nucen ukončit svou činnost. Hlavní příčinou jakéhokoliv blokování je strach. Systém začíná pochybovat o vhodnosti takového podniku a přestává projekt financovat. Člověk nebo jeho blízcí se může bát příznaků. Emocionální stav této osoby však bude neobvykle lehký a svobodný. Aby zastavil průběh procesu, bude muset jít proti své vůli. Nejlepší způsob, jak udržet vnitřní transformaci, je upřednostnit vaše vnitřní zkušenosti bez zaměřování se na standardní přístupy, které jsou zdrojem pochybností. Systém působí na člověka prostřednictvím vědomí, tvrdou kritikou toho, co se děje a zdůrazňováním standardních hledisek může během přechodu člověk zastavit jakýkoliv příznivý proces. Ačkoliv systém posiluje svůj vliv strachem, tyto zprávy jsou obvykle krátkodobé, stačí okamžitě nepodlehnout strachu. Čas přinese změnu událostí a řadu zkušených emocí. Zástupci hierarchie nejsou schopni vnímat čas, proto se kterákoliv z jejich zkušeností může natáhnout na neomezenou dobu. Tato vlastnost duchovních entit z nich učinila extrémně zranitelný cíl pro systémové programy. Aby se osvobodil od vynuceného strachu, musí duchovní entita učinit určité rozhodnutí. Nové hledisko se stane protijedem k nízkým vibracím. Stejně tak si může člověk, který se bojí lupičů, chtít koupit zbraň. Tato myšlenka může člověka uklidnit na dlouhou dobu, během níž si nikdy lék nekoupí. Strach se postupně rozptýlí rozmanitostí životních situací. Život duchovních entit není charakterizován takovou rozmanitostí událostí a proto pohled vytvořený jako protijet na strach Může nakonec získat oporu ve vědomí. Obecně je vědomí zástupců hierarchie plné takových schémat, kde je navázaný program zabalen do informační struktury, která vám umožní žít s manipulacemi systému. Vědomí duchovních entit je kolektivní a proto blokády používané jedním z nich k úniku z vlastních pochybností jsou uvaleny na mnoho dalších kvůli tomu jsou zástupci hierarchie na úrovni vědomí do značné míry nespravedliví. Zdrujem jejich svobody může být energetické tělo každého z nich, které ale používají zřídka kvůli nedostatku důvěry v čistotu svého vlastního vnímání. Hierarchie je v současné době prakticky neaktivní a podporuje pouze procesy, které začala dříve. Zásadně nový krok mohou učinit ty duchovní entity, které si během své existence zachovaly schopnost pozorovat hmotnou realitu. Mnoho takových zástupců na nejvyšší úrovni přispělo ke vzniku lidstva jako rasy, která je náchylná jednat v souladu se svými potřebami. Jednou z hlavních vlastností člověka je jeho integrita v životních aspiracích. A jeho neochota ke kompromisům poskytovaným systémem. Na jedné straně systém téměř zlomil lidi, protože jejich moderní existence se stává výhradně z kompromisů. V přechodném období se však změní sociální podmínky, protože systém bude muset vytvořit nové programy, které budou fungovat v nových energetických podmínkách. Pokud lidstvo poskytne systému hodnotná nastavení pro sebe, povede to k příznivým trendům v jeho vývoji. Citlivost systému ve vztahu k požadavkům lidí navíc závisí na rozhodnutích jeho vůdců. Globální vůdci systému jsou programy, ale jednotlivé jednotky jeho struktury jsou řízeny bytostmi, které iniciují odpovídající procesy. Zemský systém je řízen mistry podporujícími lidstvo, kteří se zase řídí návrhy archandělů, kteří vytvořili impuls pro vytvoření sluneční soustavy. V přechodném období si lidé uvědomí své emoce a mohou rozpoznat ty vibrace, které je spojují s duchovními entitami, které budují jejich existenci. Mezi takové klíčové entity patří Gaia, Slunce, entity zhmotněné ve formě světadílů a planet sluneční soustavy. Hodnota těchto představitelů hierarchie spočívá v tom, že mají specifický fyzický výraz. Jejich tělo je rezonátorem, který jim umožňuje cítit, co se děje v životě lidí. Vaše interakce s nimi může podpořit hierarchii při přijímání vhodných rozhodnutí, která přispívají k uvolnění potenciálu lidstva. V takovém případě systém přestane být automatizovaným mechanismem a ukáže svůj životní princip a během přechodného období jeho programy získají lidskou tvář. Konec třetí části. Přeložila Dana.